Zdravím, přátelé. Já jsem vám včera slíbil, že vás seznámím s něčím ještě obskurnějším, než co se vám obvykle snažím prodat, tak to jsem nekecal. Dneska se naučíme nový cizí jazyk, je to jazyk Tokipona, je to jazyk neprogramovací, nýbrž lidský, je to jazyk umělý, podobně jako třeba Esperanto, má nějaké pozoruhodné vlastnosti, například to, že je v něm pouhých 120 slov. Začneme tím, že si vysvětlíme název toho jazyka, tak to jsou samozřejmě slova z toho jazyka. Toki znamená mluvit, myslet, komunikovat, diskutovat. Všimněte si, že mluvit a myslet, jo, je v Tokipona totéž. Jo. Jaký má smysl něco říkat, když jste nemyslel, jo, nebo a naopak prostě jako přece nebudete říkat, když si myslíte něco jiného. Jako pro politiku to není dobrý jazyk. Že? A to pona toto jenom jako dokresluje. Pona znamená dobrý, jednoduchý. Zase v Tokipona dobrý a jednoduchý je to též. Takže Tokipona, dobrý jazyk, jednoduchý jazyk, nebo se to někdy překládá jako jazyk dobra. Aby jsem z těch 120 slov dal dohromady nějaký význam, tak ty slova prostě musím jako nějak skládat. Takže podobně jako my máme podstatní jméno a pak k němu nalepíme přídavný, tak se to dělá jako i tady. Jan je člověk, no osoba. Jan Pona je dobrý člověk. Zase, to se překládá často jako přítel, že jo? Protože když je někdo dobrý člověk, no tak je to váš přítel, ne? A naopak, když je někdo přítel, no tak nejspíš je to dobrý člověk. Já jsem si říkal, jak bych třeba řekl, že teda je někdo blbej, bych řekl, že je vlastně jednoduchý, takže je to Jan Pona, čili je to dobrý člověk. Čili je to můj přítel. Vítejte ve světě Tokipona. No a můžu to rozvíjet dál, takže třeba Jan Pona Jelo by bylo jako čínský přítel. Že jo? Odhadne někdo, co znamená Jelo. Není to těžké, že jo? Žlutý přítel. Ona, když to vyráběla, je to asi před 20 lety to začala dělat, taková kanadská lingvistka Sonja Langová se jmenuje a oficiálně jakoby vydala tady tu učebnici v roce 2014, že to je relativně jakoby nový a jak je teda vzdělaná, tak prostě čerpá z mnoha různých jazyků, takže nás samozřejmě potěší, že oko je oko, luka je ruka, ale v Tokipona není r, noka je noha, ale v Tokipona není h. Není to přímo z češtiny, ale je to z chorvatštiny, ale čerpá prostě ze slovanských jazyků. Tak van, tak to je jedna, že jo. Tu, to je dva. Někdo, troufne si někdo typnout tři? Tři? Ne, přátelé, nic nepochopili. Tři už je moc jako složitý prostě. Pro tři v Tokipona není jako slovo, jo. Když nutně musíš říct tři, tak řekneš van tu. Pět? Typne si někdo pět? Ne? Luka, jo? Pět se řekne Luka. Tak ty slova vypadají anglicky, ale nejsou. Je to, ona to bere z něčeho, co se jmenuje Tokpisin. Je to jako nějaký prapodivný anglický derivát. To je taková rodina, prostě kreolské jazyky se to jmenuje. Jazyky, které vznikly tím, že přišli ty kolonizátoři, chvíli tam prostě mluvili, pak zase odjeli jako a teď ty lidi to tam smatlali dohromady, tak Tokpisin se mluví na Nový Guineji, jako vzdáleně to připomíná angličtinu a ona si z toho teda vzala nějaký jako slova, páč se jí líbily. Jaky, to je hnusný, prostě nechutný třeba. Money, no to jsou prachy prostě, nebo majetky, státky, prostě jsou jako money. A co se mi líbí je slovo pu. Ona má 120 slov v tom jazyce a stejně má slovo pu. A pu znamená interagovat s touto knihou. A to je zvláštní slovo. Tak a my se naučíme říct, tomu chapě je pivo, což je důležitá jakoby, věc. A protože je obrácená pyramida, že, takže se to řekne Jan Tomuka Limoku Etelo Nasa. A kdo si myslí, že teď už vlastně víc vědět nepotřebuje, tak má pravdu, ono vám to k ničemu nebude. Takže tady je pointa přednášky. Odvážnější, můžeme to rozebrat jako dál. Napřed si vysvětlíme, proč se Tomuka řekne Jan Tomuka. No protože v Tokipona není jenom 120 slov, ale taky je tam jenom 14 písmen. A jsou to tyhle ty, jako žádný
R, nebo prostě tyhle ty nechuťárny, které jakoby dělali problém i různým jako národům, tak to tam jako není. Já mám těhle 14 písmen, čili když já chci říct nějaký vlastní jméno, tak ho musím přepsat do těch povolených písmen a slabik. V tomhle případě jsem Tomucha přepsal na Tomuka. A aby bylo jasný, že nemluvím o nějaký vesnici nebo o psovi nebo o něčem, tak se před to vždycky řekne, jako, co to je. Takže tady je to člověk Tomucha, Jan Tomuka. Takže třeba Ma Amerika je americká země, Ma Kanata je kanadská země, Ma Seky je česká země a Toki Seky je čeština, že jo, česká řeč. Takhle se pracuje s vlastníma jménama. Čili to je ten Tomucha, teď to pivo, to je důležitý. To je nevýhoda, pro pivo tam slovo není, teda. Zase se musí jako vyrobit skládáním a my složíme telo, což je voda nebo tekutina, a nasa, bláznivé, šílené, podivné. Telo nasa, bláznivá voda, takhle se obvykle překládá jako alkohol. Kdybychom zase chtěli specifikovat, takže jakože je nějaký žlutý takový, mohli bychom, ale to kipona je hodně takový kontextuální, takže tam je jasný, když mluvíte o Jan Tomuka, tak ta telo nasa, který on pije, je to pivo, že jo, to je jasný. Nikdo neviděl tomu chupit něco jiného. Tak. Takže umíme říct Jan Tomuka, umíme říct telo nasa a teď jenom potřebujeme do toho nacpat jako to sloveso. A tady přichází na řadu další pozoruhodná vlastnost Tokipona a to je velice striktní syntaxe. Ty věty jsou vždycky takhle prostě. Podmět, li, přísudek. Je to takhle oddělení tímhle zvláštním jako členem, protože kdybych chtěl říct jako člověk mluví, a řekl bych jako Jan Toki, no to není ono, to je jako, že to Toki rozvíjí to Jan. Čili tohle by bylo něco jako nějaký mluvivý člověk, nějaký mluvka, řečník možná, nebo přednášející, nebo možná drbna, těžko říct. Jako. Když chci říct, že člověk mluví, musím to oddělit tím členem li, takže Jan Li Toki, člověk mluví, anebo v našem případě Jan Li Moku, člověk konzumuje, pije, jí, něco takového dělá. Takže Jan Tomuka, Li Moku, zase češtinář by řekl dobře, tak to už to mám vlastně hotový. Jan Tomuka, Limoku telo nasa. Zase ne, Tokipona není jako holubník. Prostě jakmile by to bylo napsáno takhle, tak to telo a to nasa rozvíjí to moku. Bylo by to jako, že Tomucha bláznivě a vodnatě pije, což jako... Proč bych to dělal? Jako... To je hovadina. Ta syntaxe i v tomhle případě zase velice přísná. Prostě je to vždycky takhle. Podmět, li, přísudek, e, předmět. Kdo, co dělá jako s čím. Čili jsme na konci toho sdělení. Jan Tomuka, limoku etelonasa. Tomucha pije pivo. Ta syntaxe se dá napsat jako na pár řádků, že jo, tady už jako ajťáci někteří zpozornějí, protože tady už se jako dějou věci, co znají. Opravdu toho jako není moc v tom jazyce. Když vás teď naučím, jak se kladou otázky a jak se rozkazuje, tak už znáte tu gramatiku vlastně celou. Ty otázky jsou nesmírně jako vtipně vymyšlený. Vy řeknete tu oznamovací větu, Jan Tomuka, Limoku, Etelo, Nasa, a místo toho, co nevíte v tom oznámení, tak dáte to seme. Takže Jan Tomuka, Limoku, e seme, cože to ten Tomucha pije? Jako? Nebo Jan Tomuka li seme etelo nasa, co ten Tomucha s tím pivem dělá? Velice mazaný způsob, jak položit takovou otázku. A nebo když chcete oslovení nebo rozkazovací způsob, tak tam vrazíte o Jan Tomuka, o moku etelo nasa, Tomucho, dej si pivo. Má to nějako, z nějakého důvodu to má takovou jako oblibu, ono je to prostě velice takový roztomilý, jakoby já úplně vidím, jak tím mluví šmoulové, prostě jako běhají prostě po tom mochu a mluví jako Tokipona, tak ono to jako má nějakou oblibu právě i ty odborných kruzích, takže hned na to naskákali různý jako pluginy. Existuje samozřejmě takovýhle jako písmo, když mám 120 slov, tak udělat 120 obrázků není problém. A jak se to Tokipona jako skládá, tak i ty obrázky se smějí skládat, pokud to unesou. Takže Toki je tohle, Pona je tohle, tohle logo Tokipona, protože se složí ty dvě písmenka jako dohromady. Každý slovo má ještě jako správný emoji kód, který se má jako použít.
Tak pak to má, pak to má znakovou řeč, tu se učit nebudem. Pak to má, a ta se mi líbí hodně, sítelen, sítelen, kreslené kreslení, takový písmo. To těží z té pevné syntaxe. Podmět, lib, přísudek, e, předmět, jako kdyby to bylo tak jako v nějakých jako jasných závorkách. Takže na ty závorky jsou tam takovýhle obrázky. Celý to sloveso dáte do čtverečku, celý ten předmět dáte do zubatýho čtverečku. Na ty jednotlivé slova jsou teda nový, jako jiný zase obrázky. A pak vznikají takovýhle jako totémy podivný. A to jsou celý ty jako věty. Takže ta naše věta se napíše takhle. Tady to je ten Jan. Tady ta plaketa se třema slabikama, to je ten Tomuka. Tady ten čtvereček jakoby s tím slovesem, uvnitř ta kytka taková, to je to Moku. A v té dolní polovině je ten předmět, tam je vidět ta voda a bláznivá. Tak má to svůj jako izokód, jo? Jsme lidi, to jako má kód TOK. Poměrně nově samozřejmě. Více info, tokipona.org. Nimili je takovej hezký jako slovník online. Tady dole ta dlouhá adresa, to je jako interaktivní kreslítko těch, tady len z těch jako obrázků. Jo. To já neumím jako napsat prostě v tom tokipona, ale tam napíšete tu větu tokipona, on nakreslí ten totem jako za vás právě. A tamhle napravo, to je jako ukázka, letos vyšla překlad Čaroděje ze země Oz vyšel v Tokipona, že pokud jakoby byste chtěli si počíst trošku tady, já to jako neumím teda, jo. Vím, že do těch obdélníčků se píšou vlastní jména typicky a myslím si, ale nevím to jistě, že tamhle ten obdélníček s tím domečkem je jako, dům se řekne Tomo, takže to by mohl být ten Toto, jako, ale nemám to prověřený a já to Tokipona vlastně jako neumím teda. Tak jo, to je vše. Díky.